Tak, co říkáš? Tohle je úžasný! Je to v poho? Tohle bude velmi zábavné! Ty máš svůj sen, nám to bych řek. Je trochu posměšný, ale holka, what the heck? Protože jsi jedna z těch nádherných démonek. Teď dáme jí místo, kde pak bydlet s něj, jedem chlapi. Haha, v každém démonovi něco chybí. Tady vrátíme to zpět a s úsměvem. Úsměvem! My budeme jim tu sloužit a krásné chvíle prožít. Ukážeme jim obsluhu se stylem. Se stylem! Oh, tady v podzemí. Tvůj plán nádherně zní, ať na chvilku jdou k nám do Hespin Hotel.